Vítám vás u dnešního tréninku pro začátečníky. Dneska budeme dvě série, 6 cviků, to znamená 12 minut budeme cvičit. V dnešní intervale 50 sekund cvičíme a 10 sekund je pauza. První cvik budou vysoká kolena, to znamená stojím na místě a zvedám nohy. Další cvik bude zanožení na stranu. Optimální je, můžete si vzít třeba prací prášek, nebo zabalený teda, nebo aviváž, která má kolem 2 až 3 kg. A jdeme zanožím a zvedneme nohu. Zanožíme a zvedneme, to bylo 25 sekund. Dalších 25 sekund půjdeme na druhou nohu. Další cvik bude na břicho, kdy leží na zádech. A bude se dotýkat špička paty a pata špičky, budeme střídat nohy. Nechci po vás, abyste dělali tohle. Chtěla bych, abyste měli nohy natažený, abyste je měli nahoře, aby se dotýkali. Samozřejmě čím než budete, tím intenzivním to bude na spodní břicho. To znamená, že pokud máte třeba břišní svaly v lepší kondici, tak se můžete snažit dělat ty nohy více dolů. Potom další cvik budou výpady do boku s dotekem. To znamená, stojím na místě a jdu dolů. Na jednu stranu půjdeme a po 25 sekundách půjdeme zase na druhou stranu. Výborný. A další cvik bude plech. Vyležím. Zvedám se tak, že si vedneme ruku a stoupnu si nahoru. Pak si se lehnu a zase si stoupnu. To znamená, zvednu se a lehnu si. Zvednu se a lehnu si. Perfektní. A poslední cvik bude výpad společně s horolezcem, to znamená mám ruce pod ramenama. Budeme 6x horolezce. 4, 5, 6. A budeme 6 výpadů. 1, 2 až 6. Takže já zapínám stopky a jdeme na to. Vysoká kolena. Výborný. Ještě 35 sekund. Cvičíme. Co nejvíš. Nemělo by vypadat takhle. Měli byste mít pořád rovná záda, zatažené břicho, zatažený zadek a dáváme nahoru ještě 10 sekund. Perfektní, 4, 3, 2, 1 a pauza, super. Další cvik, zanožení na jednu stranu po 20 sekundách, beru míč a křížím. Dozadu a nahoru. Dozadu, když je to těžký zvednout to koleno, tak si jenom ťukněte vedle. Tímhle tím stylem. Výborně. Zkusíme tu nohu zvednout. Perfektní. Super. Ještě 5 sekund. Poslední 2. Super. A střídám stranu. Výborně. Ještě. To je ono. 6, 5, 4, 1. A pauza. Perfektní. Další cvíky na zemi. Špička se dotýká paty. Hezky ťuknout. Raz a dva a raz a dva. Raz, dva, raz, dva, raz, dva, raz a dva, raz a dva, raz, dva, raz, dva, raz, dva,
další cvik jsou výhled do boku. 25 sekund na jednu stranu, 25 sekund na druhou stranu. Táhneme dolů, dotkneme se, dolů, dotkneme se. Zadek jde taky dolů, nebo to jen takhle. Výborně. Super. Perfektní. Ještě 10 sekund. Už jenom 5. Ještě vydržte. Perfektní. A střídám strany. Tak. Dolů. A nahoru. Měli by si cítit nohy. A zadek. Výborně. Perfektní. Ještě. Poslední 10 sekund. Výborně. 3, 2, 1, pauza. Super. Tak jdeme zase na podložku a budeme se zvedat. Jednou rukou mám nahoru a zvedám se nahoru a lehám si dolů. A zvedám se a lehám si. Zvednu se a lehnu si. Výborně, ještě. Super. Perfektní. Ta ruka pořád směřuje nahoru, jako kdybyste drželi něco, co se nesmí třeba namočit, něco chráníte, tak to pořád držím směrem nahoru. Výborně, pauza, perfektní. A poslední, nejprve horolezec a výpady. Znamená ruce pod ramenama, na špičkách a jdeme. 1, 2, 3, 4, 5 a 6. A výpad. 1, 2, pravý úhel, pozor, dopředu, nejdeme přes špičku. 4, 5. A 6, výborně. A jdeme dolů. 1, 2, 3, 4, 5 a 6. A výpady. 1, 2. Výborně. 3., 4., 5. a 6. Výborně. Zase dolů. A 1, 2, 3, 4 a 5. A 6, výborně. A znova, pauza. Perfektní, jedno kolo za náma. Jdeme druhé kolo. Zase prvně vysoká kolena. Výborně. Raz, a dva, 4. Se vždycky těším, že u začátečníku se budu stačit v pazvách napít a nikdo nestihnu. Výborně. Pojďte, pojďte. Všechno 5 minut máme odcvičeno, můžete si odškrtnout v kalendáři. Dneska jsem prostě udělala něco správného a budete z toho potom radost. Pokud jste moc unavený, nevadí, stačí jít na sérii, to, že jste zvládli jednu, je to super. Když zvládnete obě, je to úplně nejlepší. Výborně. 6, 5, 4, 3, 2, 1 a pauza. Výborně. Další zanožení. Jdeme do balon. A jdeme 25 na jednu stranu a 25 na druhou stranu. Vyberete prášek nebo taky balon. Výborně. Tady ten balon má 4 kg. Perfektní. Super. Výborně. Ještě dvakrát zvládnu na tu jednu stranu. Poslední dva. Výborně. Tak ještě jeden. Perfektní. A jdeme na druhou stranu. Pamatujte si, že vždycky, když říkám, že je to poslední, tak ještě nám vyhýbejte celá dva do konce. Výborně. A co nejdál? To je ono. Ještě 10 sekund. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1 a pauza. Výborně.
jdeme břicho. Špička pata. Výborně. Super. Rovný nohy krásně. Pokud to bolí, tak jim to mít výš. Pokud to zvládnete, tak je někde níž. A vydržte. Dýcháme do břicha. Pravidelně. Výborně, ještě. Neflákejte to. Držte tempo. Pauza. Perfektní. Další cvik, výpady do boku. Jdeme 25 sekund na jednu stranu. Super, jdeme na to. Perfektní. Ještě si kopa dopředu, kdy tělo zpřímeně, aby to nebylo takhle, koukám dopředu, výborně, a točím na druhou stranu, výborně, super, to je ono, ještě 10 sekund, pak teď držte, 8, 6, 4, 2, pauza, výborný. Tak, teďka bude zvedání, to znamená, takže na podložce, dva ruky nahoru a zvedám se, výborně. Super. Vydržte ještě. Perfektní. Ještě cvičíme na hlavu. A dobře. Pauza. Krásný. A poslední cvik. Horolezec a výpady. Pojďte na to, máme to skoro za sebou. Výborně. Raz a dva a tři a čtyři a pět a šest a výpady. Jeden, druhý, třetí, čtvrtý, pátý a šestý. Výborně. A znovu. Raz a dva a tři a čtyři a pět a šest. Super. A výpady. Jeden, druhý, třetí, čtvrtý, pátý a šestý. Nádhera. A šestý máme hrvlase. Jeden, druhý, třetí, čtvrtý, pátý, šestý. Nádhera. Děkuju za dnešní trénink, že jste to hezky zvládli. Doufám, že to bylo zábavný. Podívejte se prosím všichni na článek, jak se orientovat na novém těle. Zaregistrujte se, ať máte, ať máte přístup k plným verzím všech článků a videí. A těším se na příští trénink.